příběh. Začátek. Konec. Každou noc miliony lidí usínají s tím, že změní svůj život. Zítra přestanu kouřit, zítra jí pozvu na kafe, zítra začnu hubnout. Pořád někde sedím, v letadle, v autě, v taxíku, v kanceláři. Lidi pořád někde dřepí a tvrdí, jak děsně jsou utáhný. Moderná doba. Zítra budu líp dělat svou práci. Zítra dám výpověď, protože už mě to nebaví. Zítra budu lepší člověk. Tohle já normálně nedělám. To je můj starý ty bubče. Opravdu jsi se o mě? Jistě. Mám všechny zuby. Zítra začnu od nuly. Mě by zajímalo, jaké jsou Asiatky Mirenky. Protože zítra se věci změní. Už nebude nic jako dřív. Všechno mám dokonale promyšlené. Kde jsou mi prachy? Z koho? Zítra. Zítra bude všechno lepší. Zítra. A na pořád. Zabijeme. Příběh. Začátek. Konec.